Takže nyní probíhá průzkum na místě nehody. Ten se tedy provádí formou frontálního pohledu, tím je sledována zejména situace na místě nehody, provoz na komunikaci, druh a postavení vozidel, poloha, stav a pohyb osob, ohrožení převáženým nákladem, terén, charakter poškození vozidel a konstrukcí a průvodní jevy nehody, jako je například kouř nebo únik látek. Navazující fázi je pak vnější a vnitřní průzkum. Vnitřním průzkumem je třeba zajistit kontakt se zachraňovanými osobami a zjištění jejich zdravotního stavu ve vozidle, stav vozidla, jeho stabilitu a možnosti přístupu k zachraňovaným, například nenásilným otevřením dveří. Součástí průzkumu je i zjištění druhu pohonu a na jeho základě provedení opatření proti vzniku požáru. Těmito opatřeními se rozumí takzvaná trojnásobná požární ochrana. V praxi se jedná o přípravu do pohotovosti tří druhů hasiva. Voda, pěna, prášek, odpojení akumulátoru a zastavení úniku provozních kapalin. Vnějším průzkumem se sleduje zejména vyhledávání osob mimo vozidlo a možnost šíření unikajících látek. Rovněž je třeba dbát v úvahu přítomnost zdrojů, které mohou způsobit následné ohrožení, například elektrická vedení. Velitel zásahu na základě těchto informací rozhoduje o konkrétním postupu činností, průběžně ho vyhodnocuje a podle potřeby a situace ho pomocí vydaných rozkazů může změnit. Rozhoduje mimo jiné i o povolání dalších složek, jednotek požární ochrany, o povolání dalších sil a prostředků složek integrovaného záchranného systému a potřebě nasazení speciální vyprošťovací techniky. Přístup postiženému znamená vytvoření otvoru, který záchranáři nebo lékaři umožní poskytnutí první pomoci a zároveň upřesnění zdravotního stavu zachraňované osoby. Velitel zásahu volí cestu přístupu postiženému, vždy má však přednost ta nejjednodušší cesta, což v tomto případě znamená užití standardních vstupů do vozidla, jako jsou otevření dveří nebo výkaz zavazadlového prostoru. Pokud toto není možné vlivem polohy nebo deformace vozidla, je vždy zvážit přístup prosklenými částmi karoserie, tedy okny. Se zachraňovanou osobou, je-li v vědomí, trvale komunikujeme a zabezpečujeme její krytí již během přístupu a následných vyprošťovacích prací. Velitel zásahu nebo přítomný lékař upřesní pořadí, ve kterém se budou osoby vyprošťovat. Postup a způsob vyproštění se volí od nejvážnějších zranění k nejlehčím a od nejpřístupnějších míst k nejhůře přístupným. Odstraňování dveří patří mezi nejčastější způsoby vniku do havarovaného vozidla. Nejvhodnější technika odstranění dveří bude záviset na typu a povaze strukturálního poškození vozidla. Obecná metodika spočívá ve zvětšení prostoru u zámku dveří pomocí páčidla nebo ručního variabilního vyprošťovacího nástroje. Do vzniklého prostoru pod zámek nasadíme rozpínák a rozevíráme, dokud se zámek neodtrhne. Rozpínák je třeba vkládat co nejvýše dovnitř, jinak dochází k trhání části karoserie a rozevírání je neúčinné. Po otevření dveře zajistíme nebo úplně odstraníme odtržením či ustřižením od sloupu A nebo B a uložíme mimo vozidlo. Tady vidíte, jak kluci stříhají. Odstranění strany spočívá v odstranění obou dveří a B sloupku mezi nimi. Zraněný je
během veškerého činnosti zakrytý dekou, aby na něj případně nepadalo sklo nebo různé jiné materiály, které vlastně můžou během té činnosti odpadávat. Odstraňujeme sloupek mezi dveřmi. Tato činnost směřuje k vytvoření většího otvoru na straně vozidla, který je následně použit v péči o zraněného, případně k jeho vyproštění. Při dostatečně velkém přístupovém otvoru lze v některých případech zraněného položit na transportní desku přímo ve vozidle a přemístit ho tak mimo vozidlo a předat zdravotníkům. Osoby havarovaného vozidla přichází na řadu vyproštění již mrtvé osoby z podpanelu. Zde budou použity pneumatické vaky, které jsou určeny pro zvedání či nadzvedávání různých břemen. Velmi se osvědčují při záchranářských činnostech, při průmyslových haváriích, kalamitách, živelných pohromách, nehodách, železniční a silniční dopravě, závalech a v mnoha dalších oblastech činnosti. Mimo zvedacích vaků se v praxi používá i vaků těsnících a vaků průtočných pro utěsnění potrubí a kanálu. Zvedací vaky jsou kryžotextilní polštáře tlakované vzduchem, jsou všestranně použitelné k rychlému vyprošťování málo přístupných míst. Já moc děkuju a pokud máte zájem, tak hasiči vám své nářadí dají potěžkat, abyste věřili, že opravdu tato práce není nejen psychicky náročná, ale i fyzicky. Takže máte jedinečnou možnost zkusit si veškeré hasičské nářadí náčiní. Děkuju moc.